Dobrý den, v dnešním videu se podíváme na DJI Osmo 6, respektive si to jen rozbalíme. Na schvál už to mám takhle otevřený, protože to není úplně nový zboží, je to zárovní a takhle to vypadá strašně, tak jsem to hnedka radši otevřel. Tak se podíváme, co to vlastně obsahuje. Takže je tady samotný ten gimbal, taková ta selfie tyčka s tím stabilizátorem. Pak je tady trojnožka. A držák na mobil magnetický. A dále tady toho nevím, no co je, jestli to je možná, jaký ten držák na tom byl nějaký vymezení, nechci kecat, nevím. Pardon, už to lítá, tadyhle je nějaký sáček, asi určitě tady na tohle to na přenášení, na tu tyčku. A napájecí kabel. Na konci je USB-Cčko a tady je to Ačko, asi se napletu, to starý, USBčkový. A pak je tady ještě nějaký návod. Tak, tohle dám bokem. No, mrkneme se teda na ten gimbal. Takže ten se tak na otevře a už je nastartovaný, očividně. Měl by se dát roztáhnout, je to ta šestka, takže já jsem se právě rozhodoval mezi SEčkem a šestkou a říkal jsem si, že si radši připlatím, aby už to bylo takhle jakoby, jako selfie tyč, prostě aby už člověk měl větší možnosti. Co jsem se koukal na videa, tak jo, už to tady má ten stavový displej, tady to ukazuje baterku, to červený by mělo být, že to jakože není připojený, že to není stabilizovaný. A pak by to tady mělo ukazovat módy, tak zkusíme připojit nějaký mobil, mám tady starší. Má ukázku, jo, tadyhle je symbol, kterým směrem by měl být foťák. Tak to tam zkusíme nějak dát doprostřed. Tak snad to tam tak nějak bude a uvidíme, co to udělá. A to možná trošku zvednu tu kameru, aby to bylo líp vidět. Tak se na to podíváme. Tak a nějak se to moc nestabilizovalo, asi to mám daný blbě vyvážený. Když to teda svítí zeleně, ale nepřijde mě to teďka stabilizovaný. Je to vykloněný tady na tu stranu, takže to zkusím posunout. Tak. Vypnu to. Zkusím posunout víc sem. A jak říkali na videích, že to chce trošku si s tím vyhrát, než to člověk vychytá. Takže zkusíme znova. A teď to není vyvážený vůbec. Tak zase špatně, takže vidíte, že to není úplně jednoduchý. Nebo mě to moc asi nejde. Jo, aha, tady je takové, jakýsi taková tečka, nebo jaký výstupeček a tady vypadá, že je taky. Takže já to zkusím tak sobě. A uvidíme, co to, ještě to teda vypnu. A uvidíme, co to udělá. A, tak já to zkusím, teď to zkusím zapnout. A dobrý, takže se to musí dát jakoby ta tečka, ten výstupek a
Teď už vypadá, že to je stabilizovaný. Koukám, že tady to mají i namalovaný, to vyvážení, že ten držák, tady je ten výstupek. Takže kdybych se na to hnedka podíval, tak to mám vyvážený asi hnedka. Takže moje chyba. Vy už to vedete, když tak vědět. Tak. Je tady nějaký ten joystick na to ovládání. Vlastně tam, pardon, není tam pořád nic vidět. Takže to, já to přiblížím. Vlastně to bude lepší. Akorát to natáčení. Tady to by mělo být zoomování a zaostřování, ale já v tom nemám aplikaci, navíc je to Android, takže to budu muset stáhnout ještě z externího zdroje. A tady bylo by asi to samotné natáčení, tady přepínání módů. A tady z druhé strany je ještě taky tlačítko. A tím se asi aktivuje potom ten režim. Asi se nepletu, takže asi tak. No, nechci tady žvanit nesmysly, protože tomu ještě moc nerozumím, mám to ještě zkoušený, ale jediný, co mi tady trošku chybělo, je taková drobnost, už jsem si to tady nachystal, tak je poutko. Přece jenom mají to tady na to jakoby připravený, ale poutko tomu nedodávají, bezpečnost poutko proti pádu. Takže takovou drobnost, kdybych tomu dali, tak by to zase bylo o trošičku lepší za mě. Je to za pár korun, ale udělalo by to radost, kdyby to u toho bylo. Takže to by ode mě bylo všechno a uvidíme časem, když se s tím něco naučím, tak můžu udělat třeba další videa, kdybyste měli zájem. Tak ještě jsem zapomněl ukázat tu trojnožku, jak to vypadá, když se to dá dokupy, jak je to stabilní. Takže a bych to mohl ještě taky rozložit a zapnout. Tak. Takže nějak takhle. A dá se to teda i roztáhnout. Takže potom to padá nějak takéhlek. Vypadá to jako docela bytelný, že tady ty nožičky jsou stabilní. Už jsem se setkal s nějakýma kterým bych úplně nevěřil, ale tyhle ty vypadají dobře. A ještě jsem si uvědomil, že jsem to zkoušel před chvilkou, že to má 1/4 závit. Takže jo, už to zase lítá. Takže by neměl být problém to připojit třeba i na stativ, tady na tu trojnožku, co mám tady u sebe, hned to ukážu. Tak, drží to tam dobře. A jo, jakož to má funkci toho, ten tracking, toho aktivního sledování, tak se to vlastně dá použít jako takovej osobní kameraman. Třeba já, když natáčím to házení nožů a nikoho bych u sebe neměl, tak to vás zrovna můžu využít, že mě to prostě bude natáčet, jak se budu hejbat. Takže jenom taková poznámečka, kdyby to někoho zajímalo.